bandážováním bahýmu začínáme co nejdříve. Jakmile ošetřující lékař dovolí, tak můžeme začít bandážovat. Samozřejmě, když nemáme zcela zhojenou jizvu, jizvu překryjeme sterilní gázou. Na bandážování používáme ideálně krátkotažní ubíradla. Krátkotažné ne proto, že by nebyly elastické, ale krátkotažné proto, že když se natáhnou, tak zůstanou stejně široký. Já využívám krátkotažní ubíradla, které mají i přilnavý materiál, tím pádem na pahýlu lépe drží a nemají tendenci padat. V stehenních pahýlů se nachází jizvy ze zadní strany pahýlu. Bandáž tedy začínáme zepředu, aby jsme ovlivnili postavení jizvy a oddálili ji co nejdále od konce pahýlu. Již první smyčku zahajuji s kompresí a tahem. Následuje obvodová smyčka, která má funkci přidržení první smyčky. Bandáž dále postupuje cirkulárně směrem vzhůru. Čím výše postupuji, tím snižuji napětí obinadla. Bandáž by měla zasahovat až do třísla. Čím výše je, tím je menší napětí. Na konci bandáže si zkusím zkoušku, takže dva prsty zkusím oddálit bandáž a vyzkouším napětí. Ten samý postup zopakuji druhým krátkotažným obinadlem pro zlepšení a umocnění komprese pahýlu. Začínám tedy úplně stejně, přiložím obinadlo zepředu, první smyčka již s kompresí ovlivňuje postavení jizvy, následuje obvodová smyčka pro uchycení první smyčky, následně postupuji cirkulárně nahoru. Až k třísu. Nakonec provedu zkoušku, dva prsty vyzkouší kompresi. Takto byste se měli bandáž naučit sami, anebo využít pomoc rodinných příslušníků. Bandážujeme několikrát denně, limitace je bolest. Jakmile ucítíte bolest, bandáž sundáváme a necháme pahýl odpočinout. Díky tomu, že bandážujeme přes den, tak na noc již bandáž nepoužíváme.